Strašek bude na všechny ječet. A tak když to říkám 100 gramů, on se zeptá po 155. Ona je koza, já jsem tvoje máma a nesel mě ty vole, nebo dostaneš to zdržku. Tak se o nic upisujte. Kam dozadu?
Я так и надо сунуть его в сторону. Nebo to už se nabídku. Já se vím, tak můžu zkušit. Já se vím, já mě. Eu não sei se você está. Deixa eu. Eu sou o
Oni to ani nevědí. Kluci, netahej mi tu šňůru a mobilu. Já spíš ten debo a ten prodíšuješ. Já jsem spavnil.